Tak po pevném očku si ukážeme krátký sloupek. To už je jeden z těch nejzákladnějších stavebních kamenů celého háčkování. Používá se snad úplně nejčastěji, pokud tedy plánujete háčkovat hračky, tak opravdu nejčastěji. A je stejně jednoduchý jako to, co jsme si ukázali doteď. Nejtěžší pro začátečníky podle mě je hlavně naučit se držet správně tu přízi, aby nebyla moc utažená, moc povolená. Máchat s tím háčkem plynule, aby to všechno šlo dobře. A ve chvíli, kdy to dostanete do ruky, tak pak už je to všechno na jedno brdo. Tak si pojďme ukázat krátký sloupek. V podstatě je to jenom o chloupek jiné, než jsme dělali pevné očko. A já vám ukážu v čem. Opět si tady píchnu do následujícího očička. Naberu si přízi. A pevné očko jsme dělali tak, že jsme tu nabranou přízi protáhli skrz obě dvě. Ale to teď dělat nebudeme. Vytáhneme ji pouze tím prvním očičkem. A teď znovu nabereme. A až nyní protáhneme oběmi. A díky tomu, ono to zatím asi není vidět, ale díky tomu ten sloupek je vyšší, takže už se nám s nás budou dělat nějaké tvary, než kdybychom háčkovali tím pevným očkem. Tak a znovu. Pícháme do očička, nabereme, protáhneme skrz první, znovu nabereme, protáhneme skrz obě ty smyčky. A pojďme znovu. Píchneme do následujícího očka. Nabereme. Protáhneme si prvním očkem. A teď znovu nabereme. Protahujeme skrz obě ty smyčky. A to je krátký sloupek. Teď už si myslím, že ten rozdíl je vidět. Posem jsme háčkovali to pevné očko. A tady už máme pevný sloupek, už je to trošku větší masa než toto. Tak a pojďte, trénujte. Píchneme do následujícího očka, vytáhneme, opět nabereme a protahujeme oběmi. A zase následující očko. Vytáhneme si přízi a až teď protahujeme oběmi. Píchneme do následujícího, vytáhneme, znovu nabíráme a protahujeme oběmi. Tak pícháme do následujícího, vytáhneme, opět nabereme a oběmi. Tak a opět doporučuji trénovat. Udělejte si dlouhý řetízek a do celého řetízku si takhle uháčkujte krátké sloupky a zase trénujte tak dlouho, dokud nemáte jeden jako druhý. Tak a já vám teďka ukážu, pokud byste si chtěli ten krátký sloupek trénovat a nechcete jet takhle v kroužku, tak se dá jet pěkně takhle v řadách, v lajnách a můžete si třeba uháčkovat jako první kus šálu. Tady mám řetízek uháčkovaný a teď, když si udělám krátký sloupek, tak nenabírám tady to první očko, v podstatě ze kterého nám vychází tady ta smyčka, co je kolem háčku, tak do toho ne, ale píchám do dalšího. V podstatě toto je první očko od háčku, ale já píchám do druhého očka od háčku. Tak a jdu na krátký sloupek. Naberu, vytáhnu. Naberu po druhé a protáhnu oběmi. Tak a teď už můžeme pokračovat stejně, jako jsem vám ukazovala předtím, když jsme háčkovali v tom kroužku. Píchnu, naberu, naberu po druhé a protáhnu oběmi. Tak a já jsem na konci řady a chtěla bych udělat řadu další. A jak na to? Tak, abych se mohla dostat do řady číslo 2, tak si udělám jedno řetízkové oko. Celou práci si otočím. A můžu opět pokračovat. Ale ve druhé řadě, protože už nebudu píchat do řetízku
sloupku, ale píchám v podstatě do těch sloupků z předchozí řady. Takže to píchání toho háčku bude trošičku jinačí. Bude to jiné v tom, že já budu píchat takto pod obě tyto příze. Vlastně ta očička, která jsme měli i u řetízkového oka, tak nám vznikají i nyní na těch krátkých sloupkách a já ten háček budu píchat pod. A to je v podstatě jediný rozdíl oproti první řadě, jinak jedu už klasicky. Takže pícháme vždy pod obě a zase naberu po druhé a protahuji. Píchnu pod obě, naberu po druhé a protahuji. Tak to mám hotovou druhou řadu a pokud bych chtěla jít na třetí, tak zase jedno řetízkové oko, celou práci otáčím a teď už je to zase to stejné. Můžu pokračovat v krátkých sloupcích a zase nepíchám tady hned do prvního očka pod háčkem, ale do toho druhého. No a pokud ze sebe chcete udělat mistra krátkých sloupků, tak když budete takto pokračovat, třeba metr a půl, 2 metry, tak máte šálu.